Ahojte, už téměř od půlky února na slunných místech na bezinkách začínají rašit lístky. A dá se to jíst. Téměř všechny listy, které raší na stromech na jaře, konče lípou, se dají jíst. Je to významná zelenina v podstatě, která obsahuje velké množství kyseliny listové. A kyselina listová, to je klíč v boji proti rakovině. Nemá to úplně hořkou chuť, není to špatné. Všechny ty lístky na jaře jsou, ty čerstvé jsou dobré. Mírně nahořklá chuť. Pár lístků tady nechám. Je dobré také jíst nejenom ty listy, ale i pupeny. To je tady vidět. Už jsou trošku narašené. A no, mírně nahořklé, ale dobré. A když mám možnost, tak prostě po něčem zeleným sáhnu. Ale samozřejmě domácímu, lávkovému, syrovému zelí se to nevyrovná. Ale to je taky potřeba jíst. Mějte se hezky. Ahoj.